휴. 그린 루스터요. Zkoušte to není on. Asi 10 lidí kam. Má hit za tou stěnou. Taky má hit za tou stěnou. Heal jo. Má další hit, už je nebo ne? Jsou tam asi 3. Jdeme pryč, už je tam. Nevidím kam. Ujíždím na těma skalma. Nepušuješ? Jeden mrtvej, druhý mrtvej. Zara. Je tam v tom křunu za... Nice, pěkně. Ty vole, všichni tady dostávají double hlavy, kámo, všichni.